Dámy a pánové, dobré odpoledne. Je mi ctí, že tady mohu oslovit jeden z aspektů války na Ukrajině, potažmo války na Ukrajině jako války proti životnímu prostředí, a tím aspektem jsou radiační rizika. Když se řekne Ukrajina, radiační rizika, tak nám mnohým v automatu naskočí Černobyl, protože Černobyl je velkým symbolem a stal se také částečně symbolem radiačních rizik hned 24. února 2022, protože jeden z let ruské armády postupoval z Běloruska na Kyjev právě přes zakázanou černobylskou zónu. Nesmíme ale zapomínat, že Ukrajina je veliká jaderná velmoc. Od těžby, zpracování uranu, přes provoz výzkumných reaktorů a stále ještě má v provozu netknutých válkou, musím to zaklepat, 15 jaderných reaktorů a je tedy velkým provozovatelem jaderných elektráren, patří do první desítky na světě. Vidíme tady mapu lokalit, ve kterých se jaderné elektrárny nacházejí. Já začnu od západu, tedy tou zejména Polsku, ale také Slovensku a České republice nejbližší, to je Rivne. Dva bloky takové, jako máme v Dukovanech, tedy 440 MW elektrických, tlakovodní reaktor chlazený, moderovaný lehkou vodou, to je ostatně všech těch 15 typově. Na elektrárně Rivne jsou také dva bloky VVR-1000, to znamená analogie těm, které my provozujeme na Temelíně. Další v pořadí Chmelnická. Dva bloky VVR-1000, starší verze, než máme my na Temelíně. Postupujeme dále, jihoukrajinská dostala se do médií tím, že neúplně daleko od ní přeletělo několik ruských raket, které tedy mířily dále na severozápad Ukrajiny. Jihoukrajinská opět bloky VVR-1000, tentokrát 3. A největší jaderná elektrárna v Evropě, elektrárna Záporožská 6x1000 MW. Na obrázku také vidíme to, jaké blízkosti ke kterým jaderným lokalitám se dostaly válečné operace a nebo kde byly shromážděny ruské válečné síly, což se týká zejména lokality jaderné elektrárny, bývalé jaderné elektrárny Černobyl, která od roku 2000 už nemá žádný pracující reaktor, všechny reaktory tedy byly odstaveny. Začneme tedy tím Černobylem. Tenhle obrázek si připomínáme rok co rok 26. dubna, kdy byl prakticky totálně zničen čtvrtý blok jaderné elektrárny Černobyl. Z hlediska dalšího hodnocení toho radiačního rizika souvisejícího s tím, že ruská armáda okupovala po poměrně dlouhou dobu celou tu zakázanou zónu i areál okolo, i areál jaderné elektrárny bývalé Černobyl. Připomeňme si, že masivní únik radiace v roce 1986 měl z hlediska přímých dopadů na životy a zdraví lidí
asi menší následky, než s ním bývají spojovány. A já to tady ukazuju proto, že od té havárie uplynulo 36 let a myslet si, že v elektrárně, která má reaktory 20 let odstavené a uplynulo tam 36 let od té havárie, může dojít k něčemu horšímu, než jsme tam viděli v tom dubnu 1986, se prostě nepotkává s realitou. To radiační riziko spojované s ruskou okupací Černobylu a té zakázané zóny bylo spíše vygenerováno v naší pravé mozkové hemisféře, protože jsme si ten Černobyl spojili s tím symbolem, který jsme zažívali v roce 1986. Jenom pro zajímavost tady ukážu takovou statistiku toho, a bývá to často skloňováno, jaké jsou odhady obětí ozáření z Černobylu za 70 let po té havárii. To znamená ne ty přímé, ale ty vyvolaná onkologická onemocnění v důsledku ozáření. A vidíme, že ty odhady, které se zakládají na skutečně propracovaných radiobiologických modelech, tak nám říkají, že za 70 let by těch dalších obětí ozáření z Černobylu mohlo být něco okolo 10 až 20 tisíc, což je 125 až 250 obětí za rok. Pro kontext, bohužel stále ještě přes vysokou úroveň našeho zdravotnictví v České republice umírá ročně na onkologická onemocnění 28 tisíc lidí ročně. A vidíme, že i ten šílený odhad, který není absolutně založen na žádných vědeckých základech, který říká, že těch obětí za 70 let bude milion, tak nám pořád dává počet obětí za rok. Ono to může znít cynicky, ale s těmi čísly je třeba pracovat, 12,5 tisíce. Když se to porovná s jinými příčinami úmrtí, tak se dostaneme opravdu do zajímavých úvah. Ten čtvrtý černobylský blok byl už v roce 1986 na podzim překryt provizorním sarkofágem, který ale po 25 letech vypadalo oprávněně, že doslouží, a tím pádem byl vybudován ochranný kryt nový za velkého přispění zemí Evropské unie, které to financovaly z hodně velké části. A tenhle ten kryt i po vpádu okupantů zůstal netknutý a vypadá pořád takhle a velmi dobře bude sloužit dál. V té lokalitě už se neprovozuje tedy, jak jsem dvakrát zmínila, žádný jaderný reaktor, ale jsou tam sklady vyhořelého paliva. Tady vidíme jeden takzvaný mokrý sklad vyhořelého paliva z těch dříve provozovaných reaktorů. Tady vidíme, jak to vypadá uvnitř toho skladu a jak vypadá některé palivo tam skladované po těch 20 letech. Toto je budovaný takzvaný suchý sklad, do kterého se mělo začít stěhování vyhořelého paliva pro další skladování na jaře roku 2022. Pochopitelně nezačalo, takže všechno vyhořelé jaderné palivo je skladováno v tom mokrém skladu. No a tady vidíme okupanty v areálu jaderné elektrárny Černobyl. Na jadernou elektrárnu Černobyl vyrazila po dlouhých vyjednáváních
mise Mezinárodní agentury pro atomovou energii. Symbolicky tam dorazila 26. dubna, to znamená v den výročí té havárie. A měla možnost během 3 dnů ověřit i radiační situaci, která tam je, a vydat soud o tom, jestli tím vpádem okupantů se ta radiační situace tam nějak výrazně změnila. Měli jsme tady takové zprávy o výkopech v takzvaném režovém nebo zrzavém lese, kde ty úrovně radiace opravdu nejsou malé, a co také mohly těm okupantům, těm vojákům způsobit. Tady vidíme pracovníka agentury při měření, tady vidíme měření u těch výkopových prací nebo zákopových prací právě v tom režovém lese. No ale v každém případě ta mise uzavřela, že k výraznému zhoršení radiační situace přes všechny zprávy, které jsme se mohli dočíst v té lokalitě Černobyl, nedošlo. Generální ředitel atomové agentury Grossi na tiskové konferenci prezentoval porovnání ročních dávek v blízkosti toho areálu, které tedy byli schopni jeho pracovníci odhadnout. A vidíte, že skutečně ani u těch výkopů by nedošlo k překročení ročního limitu pro pracovníky. Takže úvahy o tom, že si tam někdo způsobil nemoc záření, se asi také s realitou nepotkávají. Záporožská elektrárna. Záporožská elektrárna, to je úplně jiný příběh. Provozovaná elektrárna, největší elektrárna jaderná v Evropě, která se jako první na světě ocitla v přímém útoku okupantů. Do té doby jsme se všichni spoléhali na to, že ve válce platí nějaké konvence, a do těch konvencí patří to, že na jaderné elektrárny se neútočí. No hloupí jsme byli, protože než na začátku března ruská vojska obsadila záporožskou elektrárnu, tak Rusáci porušili úplně všechny konvence, jakože na nemocnice se neútočí, na školy se neútočí. Takže jsme to asi vlastně měli čekat. Chovali se k té elektrárně naštěstí s poměrným respektem, i když ji tedy obsadili, a dneska se dá říct, že ukradli, protože tam odtud odmítají odejít a míní zahájit práce na připojení vyvedení výkonu do Ruska. Tohle jsou sklady vyhořelého paliva v areálu té záporožské elektrárny. Tady vidíme, jak to vypadalo po té přestřelce, která nakonec rezultovala v obsazení a v okupaci elektrárny Záporoží. Nebyla poškozena žádná technologická část, která by znamenala nějaké nutné omezení provozu. Tady ještě několik obrázků z toho útoku. Ještě bych tu zmínila jedno jaderné zařízení, které také bývá často zmiňováno v médiích, a to je jaderné výzkumné centrum v Charkově a zejména jeho výzkumný reaktor. To centrum v Charkově bylo velmi významně poškozeno, ale k úniku radiace tam nedošlo už z toho důvodu, že ten výzkumný reaktor je takzvaný podkritický soubor, to znamená většinu času nepracuje, štěpná reakce tam neprobíhá, a tím pádem je odstaven a vlastně ten inventář jaderných nukleidů v něm je velmi malý. No ale ta destrukce špičkového výzkumného centra je opravdu velmi významná. Poslední věc, kterou bych tady v téhle chvíli chtěla ukázat, směřuje k tomu, že my jsme se hodně snažili
dát ve známost veřejné zdroje, otevřené zdroje, které by lidem umožnily kontrolovat si úrovně radiace na Ukrajině na vlastní oko. V Evropě je 5000 měřících bodů, včetně zhruba 60 na území České republiky, které dodávají data o úrovni radiace prakticky kontinuálně do evropské databáze. Ta je veřejně přístupná a Ivo Lukačovič, majitel Seznamu, udělal úžasnou věc, že se s tou evropskou databází asi během 3 dnů dokázal propojit, takže takhle má každý kdykoliv možnost se podívat na windy. Jsou tam i data přímo z Ukrajiny, ukrajinská monitorovací síť je velmi sofistikovaná, je zcela srovnatelná s tou v České republice. Data z černobylské elektrárny dlouhou dobu nebyla kvůli té okupaci a řádění těch okupantů tam dostupná. Momentálně už zase dostupná jsou. A i tato data nám ukazují, že zatím ničemu nedošlo. Rizika zůstávají, doufám, že i zůstanou pouze riziky a nikoli nebezpečím. Budeme doufat, že tak, jak tady zmínil pan ředitel Havránek, ruská vojenská technika selhává v mnoha případech. Rusové se neumějí trefit tak, jak by si asi přáli, aspoň ve značném počtu případů. Tak budeme doufat, že jim nic takzvaně neuletí tam, kam nemá. Ale musím tady konstatovat, že jaderné elektrárny na ukrajinském území a jaderné elektrárny obecně by zásah raketou země vydrželi. Na to jsou projektované. Kdyby si nějaký šílenec usmyslel střelit do nich baterií gradu nebo Iskanderem, tak to nevydrží ten blok, to ne. Ale zatím to vypadá, že tak šílení okupanti nejsou. Doufejme, že to tak zůstane. Tak, já bych vás poprosila, jenom kratonce tady ukážu, že my jsme se vyhodnocením těch rizik poměrně intenzivně zabývali. A pro ty jaderné lokality, které byly nějakým způsobem zajímavé, tak jsme s velkou pomocí meteorologů z Českého hydrometeorologického ústavu napočítali úplně nejhorší možné scénáře. Uteče všechno z té elektrárny v průběhu jednoho dne. To není možné ani náhodou. Tak jsme napočítali nějaké možné dopady na území České republiky a musím říct, že ve všech případech tohle je pro Černobyl, který by byl zničen výbuchem, masivním výbuchem konvenční trhaviny, protože k jaderné reakci tam prostě dojít nemůže. To už je vyloučeno. Ano, naměřili bychom tady určité hodnoty, které by z hlediska toho, že bychom je naměřili, byly zajímavé. Ochranná opatření by nebyla potřeba pro obyvatelstvo. Tady jenom ukázka práce našeho skvělého Českého hydrometeorologického ústavu, který nám denně dodával trajektorie případného šíření kontaminovaných vzdušních mas. Tohle konkrétně pro elektrárnu Záporoží. Takhle jsme si napočítali toho 4. března, myslím, že to bylo 4. března, jak by se šířil únik z jaderné elektrárny Záporoží, pokud by byla nějak těžce poškozena. Je zajímavé, že převažující směr větru na Ukrajině je ze severozápadu na jihovýchod a tady to vidíme, takže valnou část toho úniku zase nebylo by to nic dramatického na poměrně krátké vzdálenosti. Už by tam nebyly dávky na ochranná opatření, třeba do 100 km by tam byly takové dávky. Ale v
v každém případě vidíme, že ten převažující směr větru je nad moře a směrem tedy do Ruské federace. A je to opravdu převažující směr větru. Ne, že by nemohlo fouknout na západ, ale nebývá to časté. Tak, tady máme napočítáno ještě Rivne. To jsme počítali, protože je to nejblíž, je to asi vzdušnou čarou 900 km. A zase nám nevyšly ani v tom nejhorším možném scénáři dávky, které by na území České republiky vyžadovaly ochranná opatření. Tak. Takže co? Pro Ukrajinu je to jistě situace velmi nepříjemná, protože ty jaderné elektrárny nejsou ve standardním režimu, zejména ta záporožská. Zatím to Ukrajinci obdivu hodně zvládají, tedy aspoň na těch jaderných lokalitách, které mají pod kontrolou. Tu záporožskou pod kontrolou nemají. Mezinárodní společenství se s tím nedovede vyrovnat, protože oni za ní stále zodpovídají, protože je na jejich území. Takže to je věc, kterou OSN, Mezinárodní atomová agentura, bude řešit do budoucna. Zatím se s tím skutečně vyrovnat neumí. Poslední věta, nebo poslední dvě, tři věty se týkají jiného radiačního rizika, které také bylo zmíněno častokrát v médiích, a to je Putinovo vyhrožování jadernými zbraněmi a použití případně taktické jaderné zbraně. Taktická jaderná zbraň má většinou ráži do, nebo mocnost do 1 kilotuny. Ty úplně největší jsou tak ekvivalenty hirošimské bomby Little Boye, takže si můžeme asi zhruba představit, jaké následky by mělo použití taktické jaderné zbraně. O strategické neuvažujeme, protože to znamená úplně jiný level a nejsou zatím ani náznaky, že by k tomu nějaké úvahy směřovaly. O té taktické to bylo trochu sporná záležitost, ale už jsme svým způsobem a hlavně Ukrajina z tohohle pohledu přežili dva významné dny, kdy jsme si opravdu říkali, jestli to někdy udělá, tak to udělá buď 9. května nebo 12. června, tedy na Deň pobědy nebo na Deň rasy. Neudělal to, zaplať pánbu, tak doufejme, že to tak zůstane. A znova dopad na Českou republiku žádný, chrání nás vzdálenost. Děkuji vám za pozornost. V jakém časovém horizontu je možné odpojit jadernou elektrárnu Záporoží? Jak významně by to zasáhlo stabilitu přenosové soustavy na Ukrajině? Pokusilo se již o to Rusko? Rusko se o to zatím nepokusilo, ale v každém případě z těch 6 bloků na Záporoží běží jen 2. Jeden byl už před tím útokem odstaven do údržby a pro výměnu paliva, 3 další byly odstaveny preventivně, protože v té situaci, kdy nemáte úplně pohodu na té jaderné elektrárně, když to tak řeknu, tak se snažíte vyhnout zejména lidské chybě tím, že ty reaktory preventivně odstavíte. To se stalo, ale ty 2 jsou udržovány na nějakých 3/4 svého výkonu. Jednak proto, aby zásobovali tu lokalitu samotnou, protože ona pro provoz bezpečnostních systémů i pro ty odstavené reaktory proud potřebuje. A druhak proto, že právě ten výkon z těch 2 reaktorů ukrajinská přenosová síť potřebovala. Odstavení elektrárny v případě opravdové nouze trvá několik sekund. V případě, že máte čas, tak několik hodin. Tak. To je dobrá otázka. Je to na populaci Ukrajiny, Běloruska a Branské oblasti Ruska. Nikde jinde nebyly ty dávky tak významné, že by se dalo
reálně počítat nějakým epidemiologickým modelem, tak aby to dávalo nějaký plauzibilní výsledek. Tak. Ještě můžeme zkusit, jestli je nějaký dotaz z publika, někdo, kdo se... Asi když tak pan kolega potom... Jak jste tam uváděla ty odhady úmrtí v Černobylu, co je zdrojem těch informací? To je Černobylské fórum nebo Černobylské fórum také, ale nevládní organizace, zejména běloruské a ukrajinské, ten šílený odhad, který jsem tam uváděla, to je pan také doktor Jablokov, kterému já bych nikdy diplom nedala. Potom tady slečna. Já se setkávám zase v kontaktu s ukrajinskými ekology, s nevládkami, a oni teď hodně řeší to, že se domnívají, že mezinárodní agentura energie může být, že může být ovlivněna její důvěryhodnost tím, že ve vysokém managementu jsou občané Ruské federace, kteří mohou mít nějaké politické zadání. Mě by zajímal váš názor na tohle. To jediné, co mohl generální ředitel udělat, protože, jak jsem řekla, je to agentura v systému OSN, takže ruské kolegy co nejvíce izoloval od rozhodovacích procesů, které by se Ukrajiny mohly nějak dotknout. Byly snahy, které podpořila i Česká republika, dokonce pozastavit členství Ruska v Mezinárodní atomové agentuře, to prostě nikdy neprojde. Stejně jako nikdy neprojde vyloučení Ruska z Rady bezpečnosti OSN. OSN je v tomhle tom bohužel bez zube. Ještě pro pan doktor Suchánek. Používá se na Ukrajině munice z odkutaného uranu a jaká jsou rizika? Já o tom nevím, a tady munice z ochuzeného uranu z hlediska radiačního valná rizika nepředstavuje. Ona je představuje z hlediska toxicity uranu. Já to zbagatelizuji trochu. Daleko dříve se tím ochuzeným uranem otrávíte, než by vám něco způsobilo radiačně. Ale nevím o tom, že by se používala, není to ale vyloučeno, protože všichni dobře víme, že ten ochuzený uran se používá jako levnější náhražka wolframu pro podkaliberní střely. Tak snad to nebudu riskovat, ještě mám to vím. Proskočila zpráva, že v té záporské dny RKS se našla asi 30 tun plutonia a 40 tun obohaceného uranu, to je tak levně nebo... To je v pořádku, protože je tam ten velký sklad vyhořelého paliva, o kterém jsme se tak letmo zmínili. To je v pořádku. Tak jo. Jasně, že, pardon, ještě jasně, že různé kruhy podporující spíše Putina a Rusko hrály na ty historky o tom, jak Ukrajina si chtěla vyrobit jadernou zbraň a na té záporožské byla takováhle množství a proto jí ty Rusové obsadili. No nesmysl. To tak bohužel je. Tak jo, já moc děkuju.